Čus, já jsem zpět s dalším videem a po nějaký době jsem zase vytáhnul svého street dirtového trialového hybrida. A to proto, že dneska je tady se mnou Vašek Kolář. Nazdár. Samozřejmě mistr tohohle z toho street trialového řemesla. No aby jsme toho využili pořádně, tak dneska zkusíme dát takovou game of street nebo game of bike na těchto z těch kolech. Samozřejmě Vašek asi bude mít trošku převahu. Ale věřím tomu, že možná budu mít nějaký věci v rukávu, kterým bych ho mohl potrápit. Já už mám strach teď, kámo, z toho, co jsi přichystal na mě. No, měj strach, to je dobře. Strach. Oh man, Jakob Wenzel! Bude to... Teda, jak jsem říkal, Game of Street a pravidla budou klasický. Jedno na zadání, jedno na zapakování, dva pokusy na poslední. OK. Děláme to takhle. No a dneska si půjdeme projet trošku po Praze, takže u Vaška z toho bude taky nějaký video. Demokraticky jsem zvolil, že budu začínat, protože jsem v nevýhodě. Souhlasím. No a první věc bude teda taková trialová, opravdu, takže z tvýho ranku. A bude to vyskočit tady na ten koš a na tu zítku. A potom z té zítky 207D z obou kol dolů. Pojď, dávej. Yes. O! Oh. Luxus. Yes. Hustě. Yes. Tak první triček zadaný. Co? Protože tady na Strahově jsou takový zajímavý rádiusy, tak jsem ti vymyslel, kámo, že by se mohli dát takovou otočku přes předek. Do fejky a to je všechno. Jedu. Tak to bylo docela jako tak, ale ještě, že to dopadlo. Tak jsi zvědavý. Yes, kámo. No, to z vodu. Ukázkově. Líp jak já, ty. Z metku. Jsem to kdysi dávno dělal, když jsem jezdil s přední brzdou. To bude dávno. Jsme na druhém spotu. Máme tady takové pěkné schody s výjezdem pro kočárky. Takže bych zkusil využít svoje dirtové zkušenosti a dám tady no hand nahoru, tak no hand, neboli kondor. Že trik, který určitě může Vašek dát, umí ho. A nemůžu ho zase úplně šetřit, protože on mě potom úplně smázne těma trialovkama, takže musím si udělat ideálně nějaký náskok. Jako nejvíc tipný je na tom ten rozjezd, jak jedeš ten kafem lejnek s tím lehkým převodem, to je jako fakt srandovní. Dobře! Jako hodně usmolený, ale... Pustil jsem to aspoň malininko, no. Děkuju. Pěkně. Tohle maličko podpásovka, tak já ti dám tady tire tap aka mekářský lovku dolů. Vlastně naskočíš na zadní a odrazíš se pozadu až dolů. Bereš to? Co mi zbývá? Ale to mi přijde větší podpásovka teda. Já bych se zabil. Děkuju, kluci. No. Tuhle věc jsem udělal dvakrát a bylo to jenom ze zítky dolů. A to takže... je to trošku do dálky, no. To bylo ještě daleko, co? Kolik mi schylo, tak 4 schody. Já nevím, já jsem se dělal do foťáku, ale... Chyběly tak 4, takže písmeno mám, každopádně. Ale respekt, ale... že to toho šel, jako. Ale pojď se v pohodě, ale já... Počkej, tak mimo hru ještě, jo. OK. Jo! No tak to je sada. Luxus. Ale já se trošku učím ty triky za pochodu. Zatím, takže... Ale teď je to bravurně. Písmeno mám, ale v podstatě to beru za úspěch. Takže jako S-ko mega. Na mojí straně. Doufám, že mě pak lidi budou psat, ať si zkusím někdy tvoje dirty, kámo. Já už jsem viděl takový komentáře. Já taky, na to se moc těším, no. Jseš vítán.
Dokud jsme tady na tom spotíku, tak si myslím, že bych měl využít tu příležitost a dát Vaškovi aspoň jedno písmeno. Dáme Báro tady z toho Bengu nahoru. Já boj! Jak říkal za mladých časů, bar spinem neurazíš. To platí pořád. To je univerzální pravda. Tak jeď, Václave. Tak změnili jsme spot tady do přírody a dávám tady kámo výskok nahoru. Pak se skočíš dolů a rovnou tam ten výskok. Tenhle. Tenhle stance. Jedu. Takže celá lajna. Jo. Jo, pěkně. Dropstein. Pojďte vidět, jaká to byla výška, jako. Pěkně, kámo, pěkně. No, trial. Trial, ale také jezdivej. Pěkný náhodou. No, v mém provedení trošku míň, ale dejme tomu, no. Tomáš. A já tě zkusím překvapit na domácím hřišti, by se dal. Tak říct. Ale tady takový výskok na tohle sto, ne až nahoru sem, tady by se nevyskočil ani nahoru. Vysoký. Sem. Ale je tady takový kopáček, takže teoreticky se to tam dá napálit v rychlosti a vyletět až nahoru. No, tak to bude teoreticky. Ten úkol, ale jestli to klapne, to je otázka. No tak to se zbláznil, ne? To je parchan. Full speed! Taková docela jako, řekl bych, nečekaná sadička. Na prasáka, no, prostě. Nahulit to tam. Ano! Yes! No, dobře ty, jako kámo. Vím, že kdybych měl druhý pokus, což nemám, tak bych to už teďka dal, protože vím, jak to pěkně kope, ale pěkně, pěkně kámo. Takže jsou... co? Yes, yes. Jseš st. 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 Já jsem S, takže... Dobře. Dva, jedna, dva, což znamená lepší vlastně v tomto případě. Další spotík a prověřím si tě kam v manuálku teďka. Doufám, že ti dám písmeno. Na zadní na lavičku do manuálu, na tuhle lavičku do manuálu a tam na tu lavičku a dolů. Mezi ty auta se musíš trefit, ale. Jasný. To bude nejtěžší. No, tak asi takhle nějak jsem čekal, že to dopadne. Vůbec ale já si říkám yes. Jo, 2-2. 2-2. Vůbec neumím tady ty z toho příšlapu do toho manuálu. To jsem nikdy nedělal. Nevadí, mě to nevadí. Nic, aspoň jsme se pohli. Já sám. Ok, tak abych si doufám zlepšil reputaci na ty manuály, tak zkusím tady tuhle celou dlouhou zítku, až dáme dozadu. Dát manuálem, je to relativně velký výskok, aspoň pro mě teda, tak pojďme to zkusit. Ty vole, bojuju. No tak. Aha. Nejvíc prostě, že věc, kterou mám na 300 000%, tak teď když jde úplně o všechno, tak já to zkazím. To mě fakt pojet. Yes! To mě pojet. Já to beru. To je mě jasný. Takže ty máš 3 teda. Jo, dobře. Jsem
mám docela radost, no. Jsem si napravil reputaci po manuálku. Pojď si, pojď si. On to dá. Oj, já už jsem myslel, kámo, že už... Hele, jakoby leco se může stát na světě. A že bys dal tohle takhle jako na náhodáka. To by bylo docela fakt velký překvapení. Takže 3-3. 3-3. A pokračujeme. Yes. Mám ještě tady jeden trik na tomhle spotíku. Je to teda věc, kterou ty umíš velmi dobře, ale já se chci pochlubit, že taky něco umím na tom kole. Jako. Aby to nevypadalo jako, že vždycky dáš nějaké věci a já to prostě nemám vůbec šanci dát. Tak bude to seskok a ještě na zadním kole pedal flip a drop. Ty bys to měl dát, já bych to mohl dát. OK. Není to úplně vysoko, ale i tak se bude. Tak jo. Jsem se pochlubil teda, že to umím, no. Ale kámo, já rovnou zadávám to samý, takže to budeš muset dát stejně ještě jednou. Aha. Je pohoda. Tak dobrý, no. Teda. Yes! Ano! Je to doma. Zase taková sláva to nebyla. Pěkný, pěkný to bylo. Ale bylo to lepší teda než ten první pokus. Tak trošku jo, no. Tak jsme se přesunuli po kousíček dál. Takže jsme tady pod takovýhle dvojitej bank, který teda dole má skůdek, takže je to docela těžký jako hovět nahoru. Zápletka v podstatě je ta, že ty trialový kola teda, nebo oba, že tam máme dost lehkej převod, takže se na to rozjet dostatečnou rychlostí není úplně jednoduchý, musíš to fakt dobře trefit, takže bude to nahoru, nahoru a z bangu 108 ještě. Oh, OK. Yeah. Dík za povzbuzení. Je to tam, tak pěkně. Jedeš kamino. Díky, díky. Kousíček, kousíček. Safra. No nic, no. Tak jak jsme na tom? 4-3. 4-3, já mám 4. Takže já mám poslední drápek záchrany. Dáme ještě jednu takovou jako víc trialovou lajničku. Já to moc nejezdím, takže jako tohle co si vždycky rád dám. Že bude to jenom dáme nahoru na tu zítku, seskok, o stupeň dolů a 3-6 do silnice a nesmíte srazit auto, to je podmínka. Yes. Ja. To taky nebyla úplně nádherná ta příštěvka. Jo, taky žádná sláva, no. Tak já jsem si pro tebe nachystal, doufám, že to bude poslední věc. Uvidíme. Ale kámo, hodně lidí ve street trailu dělá Fujam Tailwhip v otočce. Já to vím taky, ale mě by zajímalo, jestli ty umíš Fujam Tailwhip takhle na rovince. Vím, že umíš double tailwhipy, veškerý tailwhipy na dirtu, ale takhle Fujam whip na rovině by mě zajímalo, jestli umíš. No ale to si docela jakoby trefil nečekaně moji slabinu. To je takový trik, který jsem vlastně nikdy ani pořádně neskoušel. Když jsem to jako zkusil, tak jsem tomu dal třeba jeden pokus jako. Škoda, ale kousek. Jo, měl jsem to docela dobře. Třeba tady. Pojď si. Ne! Víš, že jsem tomu teďka docela věřil? Jako, čekal jsem, že pod stresem bys to mohl dát. Ne. Yeah.
Yes! Oh. Bird first! Ne, dobře, kámo. Ne, tak to samozřejmě... Super, super, super. To samozřejmě už nic. Ale... Ale je tam? Je to možný, no. Je to možný to provést, ten trik, ale... Chtěl by to víc tréninku. OK, tak to bude pro dnešek už všechno. Já díky za pojezd a za hru. Taky díky moc, bylo to super. Ten výsledek byl asi celkem očekávaný, že mě vyklepneš. Ale to nevadí. Já jsem rád, že vlastně jsem to kolo zase po nějaký chvíli vytáhnul a je to docela jako příjemná změna na tady tohle z toho trošku víc trialový kolo občas vlíst. Já jsem rád, že jsi to složil, ale těšil jsem se, až spolu takhle pojezdíme. Jo, a myslím, že to určitě nebylo naposledy. Super. Tak jo, ale tak to už bude pro dnešek úplně všechno. Mějte se pěkně. Mějte se fajn, čau. Tschüss!